Tento pořad vám přináší Jägermeister. Tento pořad vám přináší BU2R. Městské projekty Budweiser Budvar. Hipster? A sorry, jako s tím nemám nic společného. Ale tak o mě to všichni říkají, ale já se s tím rozhodně nestotožňuju. Jako opravdu já hipster nejsem. Nejsem, určitě ne. Bylo by to hezký, že jo, určitě, být hipstrem, ale jako asi v Česku bych řekl, že není prostě nikdo jako, že pravý hipster, že by prostě neměl doma nic jiného, než prostě jako hipster oblečení. To je taková hipsterská bible. Takový sborník jakoby nějakýho best of fotografických čísel časopisu Vice. Ukázal jsem jim portfolio. Jako stovky fotek a oni si vybrali jednu. Tak jsem se dostal poprvé do Viceu celosvětovýho. To jsou dva vlci. Se kamarádi hodně. Jak hipster přemýšlí? Tam bych to otázku nepokládal. Přemýšlí tak, aby nebyl jakoby součástí nějakého mainstreamu. A to je hrozně jakoby složitý, protože ono to nemá jakoby stanovený takový mantinely jako dejme tomu punk, že tam k tomu může mít každý jako nějaký svůj individuální přístup a nejde to globalizovat. Tady jsem vzala takovou svoji nekonečnou inspiraci. Je to vlastně české vydání spisu od Johna Cage Silence. Nejen, že se jedná o překlad těch Cageových textů, ale i ta grafická úprava zachovala ty Cageovy postupy, které uplatňovaly v tom originále. Vzájemná prostupnost znamená, že každý z těchto úctyhodných vychází ze sebe do všech směrů a proniká a je pronikán všemi ostatními bez ohledu na čas a místo. Takže když se řekne, že neexistuje příčina a následek, znamená to, že existuje nespočetné množství příčin a následků a že ve skutečnosti jakákoliv věc v jakémkoliv čase souvisí s každou jinou věcí v každém čase a na každém místě. Líbí se mi to květinový zátiší, to je moc pěkný. Jsme v Sapě, kde působí vlastně největší vietnamská komunita v Praze. Když jsem přijel z Montrealu a hrozně mi chyběla ta vietnamská polívka, tak jsem vlastně vůbec nevěděl, kde si ji mám dát. A tohle bylo jediné místo, kde ta polívka byla fakt dobrá. Já jsem začal používat tu sriraču od začátku vlastně, která se k tomu běžně používá na dochucení. Já jsem si nejdřív začal kreslit nějaké jako obrázky na to. A pak nějak jako ze srandy jsem si to začal číslovat, jenom tak, jako, abych měl přehled, kolik jich fakt sním, protože jich jim hodně. A nějak jsem nepřestal, no. Teď mám tu třístou polívku. Tam to bylo nějakých, no tak kolem nějakých 100 lajků. A kvůli lajkům to nedělám, ne? Thank you.
Giovane! Bomby Simo? Bombastic. Cool. Tak to všechno cajk? Tiskárna papíry, naběžku cajk, ale naštěstí to nic nezavíš. Naběžku mám, takže pohodě. Jo, no. Jo. Takže takhle to vypadá, no. Před 3 hodiny, před začátkem první kapele. Já myslím, že už je všechno skoro hotový. Hele, a je tohle toho hipsterský festival? Já nevím, co, kde to je dneska hipster. Hipster je člověk, který volí Karla Schwarzenberka, nebo chodí do Krymský, jako. Kde to je hipster, kdo nosí kšande a ponovous, jako. To jsou takový jako schéma, jako kliše, který, jako, které, na kterých jako, s kterýma já nechci nic mít. Jednodenní nebo třídenní? Třídenní. Tak to je 1200 za jedno. A to super hodinky. Jo, děkuju. Jsem se koupil na běhání právě, že to má stopky. To jsou fajn, no. Asi za $3 jsou fungují z poštovny. Fakt, to je super. Ten úplný začátek byl spojený s nějakou kontrakulturou vlastně vůči většinové společnosti. Ten původní hipster, tak on měl podle mě blíž k nerdovi, vlastně takovému outsiderovi, kterýmu se vždycky všichni smáli, nosil velký brýle, vytahaný svetry, četl knížky a časem se to posunulo spíš do takového geeka, který má rád současné technologie, a používá iPhony a internety. Klasický vtip, kolik váží jeden hipster, jeden Instagram. Ta Krymská se výrazně změnila, ani ne tak jako výzorovo, ale skôr, že tu zrazu je nějaký jako život, něco se prostě děje, nějaký ruch. Vyjdeš prostě na tu ulicu a cítíš se fajn prostě. Máš x možností toho, kde si můžeš zajít na super kafe, jedlo, je tam program, keď už máš prostě děti a ty lidé se tomu venují, dávají tomu čas a je to fakt jako, já to vnímám hrozně pozitivně. Ta komunita má v sebe něco s hippíkou, s tím, že jsou taky jako víc možno free než jiní lidé. Chcete se podívat? Určitě. Jak se děláš ve skvělých nedlíky? Já si pamätám od svojej babičky naposledy, no. Jo. Je to úplně super to spojenie. Máš tu knížky, máš tu... Varia se tu knedlíky. Jako to využitie toho priestoru je zrazu prostě na úplně jiné úrovni, jako keby to bylo nějaký iba obyčajný prostě obchod, no. No, třeba tohle je parádní svetr. Ty vzory je oldschoolovej. Tenhle je taky super. Je pro nějakou vysokou holčinu. Když si potom vezme trička a bude koukat pupík, tak takovýhle svetr. To je super barva. A ten bych klidně i nějakýho kluka dal. Že když to sladí s nějakýma doplňkama, třeba když tomuhle svetru dáš ještě zlatý řetěz na sebe, tak myslím, že to bude dobrý, no. Nějaký legíny. Ale a co to teda z tebe udělá, když si vemeš tenhle svetr a vemeš si k tomu zlatý řetěz a legíny? No právě to, že to nebude mít nikdo, jakože je to něco novýho, něco jiného, prostě je to... Můžu říct, že donedávna jsme špekulovali, co vlastně bere tady za zboží, jo, a co prodává v Praze, protože jako tady v takovém hrabáku, kde už vlastně toto zboží je víceméně ta, bych řekl, až druhá, třetí třída kvality, jo, co tady vlastně do té Prahy posílá, jo. Takže takhle bych to řekl.
My jsme nějakou subkulturu nebo něco takového neřešili. Byla taková doba, nezařazovali jsme se do něčeho, my jsme tím. My jsme prostě byli mladí, jo, co se nám líbilo, tak jsme nosili dlouhý vlasy, trička, manžestrový rifle, jo, v různých divokých barev, měl jsem krásný fialový, ještě když jsem byl štíhlej kluk. No. No tak říkali nám máničky, že to jako jo, no, ale jako to nám říkali ti starší, my jsme se brali jako normálně, jako žádný máničky, no. No to už je pryč. Píci jedou klidně jako na venkov, že už si v komunitě a běhají tam bosy a nahatý a žijou všichni spolu. A ten hipster jako je spojený vyloženě s tou subkulturou, s těma městama, s tím urbanismem. Prostě je to vyústění toho městského života. Městský hippík. Městský hippík. Takhle vypadáme. Ty hipstři asi si berou od všeho, co si jim líbíš. Jo. Takže potkáš kluka v metalové bundě s hardkorovým tričkem, s hiphopovou čepicí, s kérkou Tupeka a chodí na uměleckou školu dost pravděpodobně a má brejle. Ale ty brejle má kvůli tomu, že nevidí, ne, že by jako chtěl mít, jako, že to je poza nějaká. Proč já mám tyhle brýle, tak je to hlavně z toho důvodu, že mě hodně zajímají transparentní materiály, tím, že vlastně jsou nenápadné a vlastně svým způsobem můžou být každou chvíli jiné, záleží na tom, co je na pozadí. Tahle instalace od Lucie mě hodně baví, že se vlastně vůbec nejsem jistá, jestli je to umělecká instalace, nebo jestli je to jenom nějaké náhodné seskupení rostlin tady od Orka. Ale vzhledem k tomu, že tamhle vidím popisku, na který se ale nachází kombinovaná technika na papíře, tak si tím teda vůbec nejsem jistá, no, protože to médium neodpovídá. No, tak tenhle svetřík třeba za 100 pade. Jakože si myslím, že to není tak hrozný a ty lidi, co to vyhledávají, takže budou rádi. Se ženou takhle levně. Tady ho koupím. Za 20. Za 20. Jo, jeden, dva, tři, pět, šest, sedm, čtyřicet. Tam pravdě drobnejš. Díky. Zatím nashledanou. Mám mnohem lepší pocit z toho, když si někde koupím fakt jakož tu mikinu třeba do 30 korun, než prostě když za ní dám 15 v tom obchodě a stejně prostě není taková a bude jí mít spousta jiných lidí. Tohle to prostě vím, že když to budu mít z toho sekat těch 30 korun, takže prostě to ty lidi mít nebudou, že budu v tom, tu mikinu mít jedinej. S hipstry a výsměchem je to zvláštní tím, že jsou to vlastně kreativní lidi, kteří mají hodně blízko k umění, že vlastně skrze to umění, které samo o sobě možná trošku vzbuzuje výsměch u většinové populace, tak vlastně i ti hipstři dostávají samolepku takových vlastně jako směšných lidí. Když se na nich pozrieš na těchto lidí, tak přesně to jsou hipstry. Hipstry nejsou nějaké jako ľudia, kteří by nemali čo do úst a nemali by prachy, aby si museli kupovat prostě chleba s majkou. Mají peniaze
a vyberají si, a to je ten velký jako rozdíl. Ale myslím, že to je jako dobrý přesně pro ten trh, pro ty malý módní značky, přesně pro akce tohoto typu. A to... Kdyby nebyly ty hipstery, tak se neřeší ty alternativní přístupy k takovým akcím, třeba k módě. Lidi na to nadává, že jo, posraný hipstery, kazí tady to a kazí tady to, ale oni vlastně jdou nějakýma cestama, co je zajímají, a to je dobrý, jako nikomu to neškodí, naopak si myslím, že to prospívá. Možno, že tím je fakt, jako, že vzniká ten hejt kvůli tomu, že ty lidé jsou taky jako, že těžko popsatelný, definovatelný, správají se hrozně, možno pro některých lidí jako zvláštně. Tady máte nějak hrozně moc jako pánských věcí. No, tak jakože je to trošku zaměřený na pánský, ale nadržuju jim jako zase. Je tady i hodně dámských. Jak ti to napadlo si otevřít sekáč? To už bylo taky dlouholetý přání. Tak konečně se to uskutečnilo. Jo, to není jako když dneska si jdete koupit do HM-ka nějaký hadr a za 2 měsíce je prostě hnusnej, sraženej, sepranej. Já myslím, že možná jako ty hipstři to vidí, že jako dřív se ty věci dělaly kvalitněji. Jo, s tím HM-kem, a tak máš pravdu, no, že to jako ty novodobější věci, že to nevydrží moc. Hnedka se udělají žmolky nebo něco a tady to je ještě poctivě dělaný. Tak já si zkusím ještě tady ten nesmrtelný vzor. Jo. Ale je hodně asi normálně no. Holky i nosy jako i pánský ty, ne? No jasně, modely. Ale jakože fakt právě, že je super, jak je velikánská, no. Jo, a tohle, no to je přesně ta větrovka, co jsem jako měla na mysli, něco takovýho. Takhle. A pak k tomu takový ty šustáčky. No, to se mi líbí, to je super. To se mi líbí. Jo. Tohle jsem si vzala na sebe, protože je to prostě extrém, jako co ještě se může označit jako hipster móda, nebo... Chápu ten účel teda, že mám jako se vymezit vůči zbytku společnosti, ale to jako zvládnu podle nějakých svých jako jiných činností. Prostě si připadám teďka trochu jako maškara. Normcore jako, já nevím, co je normcore. Jako, to je jenom věc, o který jako jsem slyšel, ale ta může fungovat někde asi jako třeba v Brooklynu nebo v Williamsburgu v New Yorku, kde jsou všichni jako už tak jako právě extrémně se snaží být jako jiný, až se to dostalo do té pozice. Kdy se to totálně vyprázdnilo, asi zpátky na začátku, a musíš být tak extrémně normální mezi těma fosforovejma lidma, aby si tě někdo všiml. Takže ty vlastně na sebe upoutáš pozornost přesně jakoby tím, že to přesvičneš a uděláš ze sebe úplně jako něco normálního, co vlastně nejsi ani. Ale zase nosíš ty normální věci, podle mě tak, že na to jako hrozně poukazuješ, že to je normální. Tady máš taky normkorek. Co znamená normkor teda? Oblékat se co nejvíc normálně to jde, aniž by člověk vyjadřoval oblečením nějaký svůj vnitřní názor. Úplně jednoduché kusy oblečení, džíny, tričko, nějaká obyčejná košile koskovaná. Svým způsobem se proti tomuhle hipstři původně asi chtěli nějakým způsobem vymezit. Co bys řekla, že je normcore v hudbě třeba? Normcore jsou třeba činasky a jak dostal tu nakládačku na té stodolní, jak se jmenuje? Michal Hruza. Michal Hruza. Možná Krištof. Internetové ikony normcore jsou třeba Barack Obama. Tak tady to je normcore, no. Jo. Jo, je to normcore. Tenisky, džíny, šestiákovka. Každý tvrdí, že není hipster, že jo? Že to je pejorativní, no.
A jako na celé to hipsterství je takový lhaní si trošku. Všichni hipstři jako nosí stejné věci, chodí na stejné místa, poslouchají stejné kapely, baví se stejným způsobem. Je trochu v protikladu s tou originalitou nějakou. Možná je cesta jako začít tím, že nenamlouvat si, že jsme teda každý strašně jako nezávislá individualita, každý jsem svojí cestou, když vlastně přitom jako hipstři děláme v podstatě to samý všichni, tak nějak. Si to asi přiznat ze začátku. V tomto úplne stratený chlapec z dediny v Prahe a mi to príde jak taká letiaca šípka, pre ktorou všetci sa uhýbajú. Normálne, že... Ona aj ma to netrafila. Jakoby ten subkulturní vývoj není nikdy jako nezastavitelný, protože jako jakákoliv subkultura stejně časem začne být mainstream. Prostě a to je jedno, co to je. Ať už to byl prostě punk, ať už je to prostě nějaký jako power pop, ať už je to prostě nějaká jako hipsterská scéna. Furt je to stejný hipsterství, jenom se to po každý jinak jmenuje. A teď aktuální jako pro rok 2013-2014 je tomu říkat hipstři. Ale ten pojem už tady fakt existuje jako 60 let. Myslím, že na spoustu jako těch lidí, co ten trend nějak jako vedou, jsou třeba kreativní, tak se nabaluje, myslím, i spoustu lidí, kteří jako jsou takový jenom namaskovaný, nebo jako nějak vypadají a tím pádem do té subkultury se jako zařadíš. Třeba jako já, že jo, bundička, prostě skočíš do sekáče za 120 korun, prostě si koupíš jako tu subkulturní identitu. Můj sen s hipsterským sekáčem moc nevyšel, lidí bylo málo, peníze nejsou, takže jsem musel zavřít. Jestli to nemá něco společného s tím, že třeba to hipsterství už je trošku jako pase? Ne, myslím si, že určitě ne. Že to je furt jako tak nějak aktuální. Dneska už hipstera na ulici nepoznáš, protože všichni jako už chodí oblíkaný jak hipstři. To je to, o čem se tady bavíme celou dobu. Rozumíš, že se to jako tak to zmutovalo, že už to prostě neexistuje. Jako. Máš tady nějakou skupinu lidí, který následují nějaký své principy, nějaký své návyky, ale pak máš spoustu lidí, který následují je, ale už jenom bezmyšlenkovitě a čistě jenom vizuálně. Sešli jsme se tady, abychom si vlastně vyzkoušeli, co to znamená být v Čechách normálně oblečený. Tak pro nás důležitým výsledkem téhle akce je, že když jsme seděli v Rokafe a přišel pan redaktor, tak nás vlastně mezi normálními návštěvníky nedokázal rozpoznat. Chodil po stolech a trefil nás na taš jako poslední. Já se dneska cítím strašně. Já jsem skoro nemohla dneska vyjít ven z domu oblečená tak. Protože vlastně oblečení je určitě součást nějaké identity toho, jak se člověk cítí. A dneska, když jsem se oblíkla naprosto jinak, tak absolutně nejsem stotožněná sama se sebou. Za spoustu dní, možná za spoustu let, až se mi rozsedl. Svět, jak tě to omámí a nebudu.
máš, jaký si to uděláš, takový to máš. Až se dneska večer budu tvářit zas jak Karel Gott, budu zpívat pam pam ty dam pam, všechna sláva polní tráva, ale peníz jde vod, jak jsem si to udělal, tak to mám. Za spoustu dní, možná za spoustu let, až se mi rozední tuči vyprávět na první signální, jak jsem obletěl svět. Tento pořad vám přináší BU2R. Městské projekty Budweiser Budvar. Tento pořad vám přináší Jägermeister.